obsah dopisu, který já jim adresoval na viditelství Kaveta. A to mě se jednalo některého z probučených zaměstnanců, který mohl nesotvořit situaci s tímto. Rufus, a on si může akorát pořídit pobyt v kriminále, i nic víc. Já osobně se zabít neodlám. Dobrý je to? Určitě. To je dobročký. Jo? No, dívej, už otvírá pusu, tak ona to neumí jet, víš? Mama. No? Pokud to. Já tak jo, na to ne. Já vím. No ano. Ty šakra. Podle těch prostě není možné, aby si čtyřletá dívenka vymyslela orální sex s 25-letým mužem. Celý případ bude mít dohru ještě u vrchního soudu v Praze, protože nevazný se přímo soudní s ní odvolal. Prostě se při projednávání tohoto závažného pravdostního deliktu musel zcela odprostit od emocí. Věk poškozené byl natolik nízký, že se to vymyká obvyklým případům tohoto druhu. Jo, to je to. Na